Vážení přátelé, vítám vás na semináři o životě a díle českého myslitele Jáhy Zimmermana. Ráda bych začala otázkou, čím vším nás ještě poizerský velikán Jáha Zimmerman překvapí. Až dosud se veřejnost dozvěděla, že Zimmerman má dodnes světu co říci jako dramatik, filozof, výtvarník, básník i jako technik vynálezce. Mám tu výstřižek z amerického deníku New York Herald Tribune, který pohotově dosavadního bádání takto. Češi by měli ex post děkovat Bohu, že svého Zimmermana objevili teprve nyní. Stačilo, aby si pospíšilo nějakých 50-60 let a nás Thomas Alva by se musel spokojit s úlohou technika druhé kategorie. Tématem dnešního semináře je téma Zimmerman pedagog. Jak se Jáha Zimmerman k pedagogice vůbec dostal? Došlo k tomu v rakousko-uherské Haliči, a to záhy po ztroskotání jeho smělého plánu vybudovat poblíže Lvova mamutí sodovkárnu. Pro odpor úřadů, které označili Zimmermana jako snílka prchavých nápadů, se projektu sodovkárny vzdal a uchýlil se do kláštera svatého Prochora Zastánce. V kolektivu pravoslavných popů byl velmi oblíben, stal se učitelem tance a zpěvu a při práci s obřím pěveckým sborem čítajícím v létě 640, v zimě až 850 kněží, položil základy dnešní pop music. Přejdeme nyní k základnímu pedagogickému dílu, které Zimmerman ze svého učitelského působení vytěžil. Smělá konstrukce Zimmermanovy pedagogiky spočívá na 6 úhelných pilířích. My pro ní máme pracovní název Zimmermanova šesterka. Uvedu nejprve všech 6 zásad. První zásada futurismus, druhá zásada separace průtokových poznatků, třetí zásada trestání učitele učitelem. Čtvrtou zásadou jsou názorné a úlekové fixace, pátá zásada mimoverbální komunikace a šestá zásada oživlé dřevo. Některé z nich si nyní blíže popíšeme. Trestání učitele učitelem. Co znamenala v praxi zásada trestání učitele učitelem? Je to na snadě. Za jakékoliv provinění netrestal učitel nikdy žáky, ale vždy jedině sám sebe. Zimmerman vycházel z předpokladu, který uznává teoreticky i dnešní škola, že žáci by měli mít svého učitele rádi a tudíž by je mělo mrzet, když jejich učitel trpí. Jak to vypadalo v praxi? Když mu žáci nalili vodu do kalamáře, nespustil se Zimmerman na celý týden na krok z domu. Žáci měli v tu dobu volno a tedy dostatek času, aby ho mohli litovat. Jindy zase reagoval na nezbednost těmito slovy. Nedám si dnes po obědě doutník. Neplačte, sami jste si to zamanili. Názorné a úlekové fixace. Jako další pilíř systému figuruje v šesterce zásada názorných a úlekových fixací učiva. Úleková fixace spočívala na principu nečekaného podnětu. Ve chvíli, kdy se probíhala důležitá poučka vzorec střídatum, učitel žáky vylekal. Tento šok, poznatek v mysli dítěte natrvalo zafixoval. Jakže svolekal, buď prostým prásknutím biče, anebo tím, že si nečekaně sundal paruku. Mimoverbální komunikace. Sami znáte ze svých školních let, že při psaní písemných prací rušilo vaše soustředění jakékoliv dohadování učitele s jednotlivými žáky. Při Zimmermanových písemkách bylo vždy naprosté ticho, a to právě díky jemu mimoslovnímu dorozumívání. Zimmerman i jeho žáci ovládali celou soustavu mimických znaků. Nejlépe bude vám to ukázat na příkladech. Jestliže žák vstal a udělal několik úkroků stranou se sepjatýma rukama, učitel věděl, že chce říci: prosím, mohu jít na stranu? Taktéž rukama se žáka otázal: na malou nebo na velkou? Žák odpověděl podle situace. Byla i složitější mimoverbální sdělení. Toto je znak pro jakékoliv zvíře. Toto znamená zákaz. Tento symbol vyjadřuje holuba. Celá depeše znamenala: beránku, nedloubej se v nose. Děkuji za pozornost.
Posaďte se. No, tak co? No. Hošek, no, co nám povíme? Nic nepovíme? Chyba, Hošek. Chyba. Chyba. Že Klásek? No, Klásek, co nám povíme? Co víte? Vy toho přece vždycky tolik víte, že byste najednou nevěděl. Bych se divil, Klásek. Věříte, že bych se divil? Moc bych se divil. Ani nevíte, jak bych se divil. Víte, jak bych se divil? Divil bych se tak, že bych se snad ani nic divit nemohl. No víte. Leda, že by ani Klantera nic nevěděl, to bych se divil ještě víc. No tak, co pak ví Klanter? Nic neví? Neví nic? Podívejme se. On nic neví. Neví a neví. Že? Tady nikdo nic neví, najednou nikdo nic neví. To je zajímavé. To je neobyčejně zajímavé. Morávek, není to zajímavé, že je to zajímavé. Ale to je všechno tím mládenci, že já vám nastavuji pouze laskavou tvář. Ale nemyslete si, já dokážu být také jiný. U loňských oktavánů jsem si vysloužil přilehlou přezdívku. Nezná ji náhodou někdo? Neznám. No, možná je to tak pro vás lepší. A teď mi to hezky Milánkové povíte. Chalupa, Budil, Nepevný, Řezník, no, jak chcete. Času máme dost. Okrádáte sami sebe. Za 10 minut přijde pan ředitel, záleží na vás, co mu řeknu. A tak neblbněte, mezuláni. Každý vtip ztrácí časem na účinnosti. Ztratí se třídní kniha. Prosím, je to studentská legrace a mám pro studentskou legraci pochopení. Sám jsem dřív býval student. Jenomže chlapci, teď my už to třídní knihu hledáme 7. rok. A to už nezlobte se, to už pomalu přestává být vtipné. Já vím, vy si říkáte, naštveme tříďasa. Jen si nemyslete. Já moc dobře vím, že mi říkáte tříďas. Tříďa bude mít vzteka. Že si to říkáte, že jo? Jen nezapírejte. Tříďas ví všechno. Tříďas například ví i to, že vy nechcete naštvat jenom tříďasa. Vy chcete naštvat taky páprďu. Že jo? Že jo? Však já vím, komu říkáte páprda. My mu tak také říkáme. Jenomže chlapci, koho tím ještě dneska chcete štvát? Vždyť už je to každému putná. Zrovna dneska ráno mě na chodbě zastavil náš pan Páprd, pan ředitel. A povídá, tak co kolego, ještě pořád myslíte na tu třídní knihu? Ale pane řediteli povídám, víte, že si na ní kolikrát ani nevzpomenu? To jsem vám chtěl říct už dávno, povídá pan ředitel. Vykvajzněte si na ní, slyšíte chlapci, vykvajzněte si na ní. No tak, myslíte, že si tím ještě dneska někoho štvete? Jo. To víte, čím byste nás doopravdy naštvali? Kdybych jednou přišel do třídy a třídní kniha ležela z ničeho nic na stole. To vám povídám. To bych měl vztek. Jenomže to by asi na vás bylo moc vtipné, že? Vy tak nejvíc šup schovat někam třídní knihu. Ale dál už jste nedorostli. Nebo snad ano.
Hošek, dej mi tady na třídu chvilku pozor, já si musím někam odskočit. Vy jste tupá, odporná a deprivovaná hovada. A já nebudu brát ohledy. Nebudu, ani mě nenapadne. A za trest vám nepřečtu oběžník pana ředitele. A teď už nechte všech hloupostí a dejte sem třídní knihu. Ne? Dobře. U loňských oktavanů jsem si vysloužil přiléhavou přezdívku. Původně jsem vám ji nechtěl říkat, bych vás neděsil. Ale když si o to tak koledujete, tak já vám je teda povím. Víte, jak mi říkali? Říkali mi, strašný Láďa. Tak honem, počítám do 10. 1, 2, 3. Máte poslední příležitost. 3. Hrajte si s Láďou. 3. Přestává všechna legrace. 4. Pane kolego, jeden žák se vám tam zádu hýbe. Tak co, kolego třídní, co vaše třída? No, pane řediteli, nerad to říkám, ale musím si postěžovat. Ale to je mi pěkné. No, pane řediteli, učí se dobře. To nemohu říct. Ale máme tady jeden takový ošklivý, pěknou věc. Co to slyším? No, pane řediteli, Ve třídě, která se pěkně učí, co? To snad nemůže být nic vážného. Leda nějaká maličkost. no, pane řediteli, není to maličkost. Skoro se vám to bojím říct. Ale jděte, kolego, snad to nebude tak hrozné. No, pane řediteli, je to takový ošklivý a skoro bych řekl zlý. Zlý, pane řediteli, nepěkná věc. Ale ne. Už je to tak, pane řediteli. Řekněte, pane kolego, že vy to trošičku přeháníte. No, pane řediteli, nepřeháním. Jen se zeptejte žáku, jestli přeháním. No tak, žáci, řekněte tedy panu řediteli, jestli přeháním. Že nepřeháním. Ale přeháníte. Nepřeháním. Ale přeháníte. Nepřeháním. Ale přeháníte. No tak trošku jsem si možná přeháněl. Já vím, on je tady na vás kolega třídní přísný a je to tak správné. Ale tentokrát, promiňte mi, pane kolego, že to tady před třídou tak otevřeně, tentokrát to trošinku přehnal. Hrozně mě to mrzí, pane řediteli, ale nemohu s vámi souhlasit. Trošku. Ne. Trošinku. Ne. Docela malilinko. Víte co, pane kolego? Už se na ně nezlobte. Podívejte, jak jsou celý zavežení. Hlava šumí fůl. Ty výrazy přímo říkají, pane učiteli, už se na nás nezlobte. My už to víckrát, pane učiteli, neuděláme. Ne, pane řediteli, vy jste na ně příliš laskaví. Udělejte mi to kvůli, kolego. Rád bych, pane řediteli, ale nejde to. No tak, pane kolego. Kdybyste jenom věděl, pane řediteli, co provedli, ani byste se za ně nepřemlouval. Co pak? No, pane řediteli. Co provedli? No, pane řediteli. Ne. Ano, Skoro mi naháníte, tak povídejte. mám. Mám to tady panu řediteli říct. Už mě pro boha nenapínejte. Pamatujete se, pane řediteli, jak se nám před 7 lety ztratila třídní kniha? Ano, jistě už je dávno na světě. No, pane řediteli. Cože? No, pane řediteli. Chcete snad říct? Zde se ptejte. Tohle tedy... Úroveň!
Tak kdo z vás je chlap? Kdo se postaví a řekne, já to byl, pane řediteli? No, Zdeňku? Tak Zdeňku, snad alespoň staneš, když s tebou mluvím. Pane kolego, jak pak to vychováváte žáky, že ani nestanou, když si mi mluvím, co? Prosím, pane řediteli. Jak se jmenuje ten drzoun? Jozef, pane řediteli. A to je mi pěkné. A proč pak nevstaneš, Zdeňku, když s tebou mluvím, co? Ale teď už opravdu žerty stranou. Tohle to mě na mou duši žádná legrace. Pane učiteli, dejte mi seznam žáků. Brázda, Budil, Crha, Čepelák, Dejmek, Hošek, Hrdlička, Chalupa, Jech, Jirotka, Klásek, Klempera, Matula, Nechutný, Nepevný, Netěsný, Nerez, Řezník, Říha, Smolík, Svist, Ševel, Tvaroch, Uřídil, Neškrna. Nikdo? Jak chcete. Já mám času dost. Hrdlička! No pojď! Počkej, ty hajzle! Pane učiteli, sepište mi jména všech žáků, kteří odmítají vypovědět o třídní knize. Výchovná práce v této třídě se mi nelíbí. Za to, jací jsou žáci, zodpovídá učitel a ne žáci. Výsledky jeho výchovného působení se také odrazí v mém závěrečném hodnocení. Za to, jaký je učitel, zodpovídá učitel, ne já. Máte svého učitele rádi a tak tomu škodíte. Každý ať přičítá vinu sám sobě, ne učiteli. Pan inspektor už je na cestě sem. Je s vámi krajně nespokojen. I s tebou, Zdeňku. Jakže se jmenuješ? Josef Říha. Zdeňku, budeš zapsán do seznamu na první místo. Ano, učiteli, podejte mi seznam. Zde hleďte. Ustoupit není kam. Začneme znovu čistý list. No tak chlapi, jsme přece chlapi. A vida, tamhle vzadu se někdo hlásí. Ne, pane řediteli, to je veškerná. A proč ne veškrná? Výborně veškrno. No, víte, pane řediteli? Ne, v žádném případě. Náhodou ho na chodbě potká pan inspektora, jak to bude vypadat. Až potom veškerná. A nikdo jiný se nepřihlásí? Nikdo? Dobře, jak chcete. Za trest vám nepřečtu oběžník pana inspektora. No, takže žáci, mohli jsme slyšet tady ústy pana ředitele slova pana inspektora a nebylo z toho nic, můžete si za to sami. Myslíme to s vámi dobře, chlapci. Mluvím teď s vámi jako otec. Přijde pan inspektor a bude kravál. Máte to zapotřebí? Já si myslím, že je to úplně jasné, chlapci. Teď je jenom o to, kdo z vás jako první vstane a uleví svému svědomí. Ano. Tak kdo to bude, chlapci? Kdo si uleví? No? Nech to veškerno. Ne, my se tady s vámi moc mažeme. Člověk s vámi jedná jako otec a vy si toho nevážíte. Vždyť já vás mám rád! Proč si myslíte, že tady na vás řvu? Nezneužívejte dobrého srdce, pane ředitele. Jste přece rozumní chlapci. Rozumní chlapci, toto jsou rozumní chlapci. Vždyť je to tu jeden vedle druhého, samý debil nebo blbeček. Vždyť se na to podívejte. Debil, blbeček, debil, blbeček, debil, blbeček, debil, blbeček. Akorát tam nepsali. To je snad jediná výjimka. Tam sedí dva blbečci vedle sebe. Tam se někdo hlásí. To je veškerno. Zeleně, mu s nima fialově, mu s nima bíledě modře.
Všechno je to stejný. Pořád na tebe zírá stádo tupých obličejů. Hergodýmo, pan inspektor za dveřmi. Prosím, vstyk! Pane kolego, jeden žák se vám tam zádu hýbe. A prosím, pokračujte. Tak co, kolego třídní, co vaše třída? No, pane řediteli, nerad to říkám, ale musím se postěžovat. Ale to je mi pěkné. No, pane řediteli, učí se dobře, to nemohu říct. Ale máme tady jeden takový ošklivý nepěknou věc. Co to slyším? No, pane Ve třídě, která se pěkně učí, nemůže být nic vážného. Hledá nějaká maličkost. No, pane řediteli, není to maličkost. Skoro se vám to bojím říct. Ale ty kolego, ono to nebude snad tak hrozné. No, pane řediteli, je to takový ošklivý a skoro bych řekl zlý. Zlý, pane řediteli, nepěkná věc. Ale ne. Už je to tak, pane řediteli. Řekněte, pane kolego, že vy to trošičku přeháníte. No, nepřeháním. Už bychom se na ně ale mohli přestat zlobit. Já vím, pan učitel je na vás přísný a je to tak správné, ale tentokrát, promiňte, pane kolego, že to tady překřil tak otevřeně, tentokrát to trošičku. Kolegové, přidržte mi tady tu hadičku. A prosím, pokračujte, nenechte se rušit. Já vím, on je tady na vás kolega třídní přísný a je to tak správné. Ale tentokrát, promiňte mi, že to tady překřil tak otevřeně, tentokrát to trošičku přehnal. Už se to točí? Netočí. To není možné, opravdu se to netočí? Netočí. Tak to tu máte asi nějaký zkažený vzduch. Ale ještě včera, pane inspektore, se tu větralo. Ne, prosím, jako bych tu nebyl. Klidně pokračujte. Tak co kolego třídní, co vaše třída? No, nerad to říkám, ale musím si postěžovat. Ale to je mi pěkné. No, Už se to točí? točí, pane inspektore. Tak sláva. Najednou. Ale nechte se rušit. Klidně pokračujte. Tak co, kolego třídní, co vaše třída? No, pane řediteli, nerad to říkám, ale musím si postěžovat. Ale to je mi pěkné. No, pane řediteli. Víte co, pane kolego, už se na ně nezlobte. Tak, Hotovo. Hudební skříň, kterou zde vidíte, vyrobili při práci v Kolně a na podzemku žáci školy v Maleticích. A co vaše třída? No, pane inspektore, nerad to říkám, ale musím si postěžovat. Velice často se setkávám s tím, že práce v Kolně a na podzemku se ve školách podceňuje. Taky tu máme jeden takový, nevál bych si říct, no, vesměs se učí dobře, ale máme tady jeden takový nepěkný příklad. A přitom je to předmět stejně důležitý jako psaní měkkého nebo tvrdého i. Nechci pomyslet, co vám teď pan inspektor řekne. Práce v Kolně a na podzemku se ve školách podceňuje a najednou prsk. Začnou se ztrácet čepice. Také tu máme jeden takový ošklivý a neváhám si říct zlý, pane inspektore, zlý, zlá, zlomyslná, hnusná, fuj věc. Ve Vyškově se v jedné jediné třídě během jednoho jediného týdne ztratily 4 čepice. To sedlo, chlapci. 1-0 pro pana inspektora. 3 vlněné pletené a 1 plátina se štítkem. A jsme na lopatkách, pane inspektore. Hledáme ji už 7. rok. 7. rok a nikdo se nechce přiznat.
To je mi hrdinství. Vždyť mohou nastydnout. Věnovali jsme se této třídě, jak jsme mohli. Vyhlásili jsme například týden stále setřená tabule, nebo den pravdomluvnosti. Už to skončilo naštěstí. To jo. Ale po třídní knize, jako když se zamysleme. No prosím, ke všemu ještě třídní kniha. Ve Vyškově se ztratily 4 čepice, 3 vlněné, pletené a 1 plátěná se štítkem. Chlapci. Vůbec se nedivím, že se na vás pan inspektor zlobí. Na jeho místě bych si zlobil ještě víc. Kdo pak to má jedničku schování? No tak, vyskoč, Zdeňku. Jo, to přidává 2, pane inspektore. Ne? To je jeden. A co ti ostatní? Ne? Ostatní mají 3, pane inspektore. Trojka je přece docela pěkná známka. Dokažte, že si ji zasloužíte. Pozor, chlapci, dejte oči z třídy. No tak, budile, jeku, hrdličko, ty taky nic. To je pěkné. Co to dneska s vámi, chlapci? Ve Vyškově zbudovali z travnatého pruhu před školou školní zahrádku. A předtím se tam ztrácely čepice. Všechno jde. Přiznávám, pane inspektore, že jsem dostatečně dobře neodhadl pedagogické schopnosti zde pana třídního. Povedu tuto třídu nadále sám. Nikdy učit neměl. Ale říkali, pojď tak slušně. Nemá smysl jeden na úspěch házet pana třídního do žita. Ve Vyškově se ztratily 4 čepice a podívejte se dneska, mají před školou zahrádku. Ani my se nenecháme zámbit, pane inspektore. Přinesu z domova vlastní semeno. Tak ještě trochu bylo. Tak vidíte, takovou pěknou školu máte, starostlivého ředitele a pečlivého třídního, který by se z posledního rozdal. A po čepicích, jako když se zem slehne. Tak chlapci, dost hloupostí, nebo nepřejte si, jak vám pan inspektor zahraje. Mám tu ještě zvon Svatovického domu, ale to až za odměn. Tak kdo bude první? Zdeněk. Tamhle se někdo hlásí. Ne, pane inspektore, to je pěkné. Výborně, Vaškorno. Totiž, pane. Ne, Peška a nikam nechodí, chlapci. To nejde, aby si tu části promenádovali po chodbě, zrovna ve chvíli, kdy má přijít sám pan zemský školní rada. Vydržte ještě. Nikdo jiný se nepřihlásí? Víte co? Chlapci, mám pro vás návrh. Dejte sem třídní knihu a já vám slibuju, že pana zemského školního radu prosím. Ani sem nevkročí. Pozveme ho do ředitelny na nějaké to občerstvení a ono se to už nějak zařídí. Co tomu říkáme? Hlásíme si? Tamhle se někdo hlásí. To je veškeré. Nedá se nic dělat. Za trest vám nemůžu přečíst oběžník zemské školní rady. To je určitě. Styk. Tak, chlapci, povězte něco panu zemskému školnímu radovi. Nestyďte se, nebo něco zasmívejte. Co? Kdo začne? Že bychom jim pomohli, pane řediteli. Pan učitel se také nezůstane jak pozadu. Tak okolo. Okolo hradci, malé zahrádci, rostou tam 3 růže. To nám neladí, tak nějakou jinou. Pane inspektore, přibližně okolo čeho? No, okolo čeho?
Okolo včerejška. To je slovo do pranice. Kde jsi včera bol? Jsi zase ožratý. Jsi totálně namol. No to mi teraz vysvětlí. A láska mám ťa rád, já ťa milujem, já si ťa zoberiem. Teraz mi neveríš, lebo mám vypitej, já si ťa zoberiem. No to je hamba. To jsme vlastně odspěvali jen s panem ředitelem. Ano. Tak kdo je ten nejlepší zpěvák, co? Proč ta nemístná skromnost, Zdeňku? Pane zemský školní rado, Zdeňka, já si pamatuju, nebo pamatuju, z první třídy. Ten chlapec vám vůbec neměl sluch. Až ve 4. třídě se nám tak nádherně rozespíval. Věřte, mě to až dojalo, jak se nám ten chlapec z ničeho nic nejednou rozespíval. Jenomže chlapci, pan zemský školní rada jsem nepřišel vyslechnout jenom váš zpěv. Pan zemský školní rada by taky rád věděl, jaké máte zájmy, jestli rádi chodíte do školy, jak se učíte. Tak, učí se dobře. A také chlapci, jak jste ukáznění. Tak, jedině, tak se na to musíme dívat. Nevím, jestli se mnou pan zemský školní rada bude souhlasit, jestli teď něco hlásnu, tak ať mě laskavě popraví. Popraví. Ale myslím si, že to nakonec děláme hlavně kvůli sobě. Nevím, jestli jsme, pane zemský školní rado, snad nějaké formulace. Možná, že se na to díváme čistě z odborného hlediska. Že nám chybí takový ten váš, ten rakousko-uherský, čerstvě vyuzený, jemně nakrájený. No ano, Ne. To by snad nejlíp, kdyby sám pan zemský školní rada mohl poprosit. Tak žáci, na co čekáte? Pan zemský školní rada pokyn, tak si vytáhněte svačiny, otevřete dveře a na vzduch.